Tak dobrý večer, dámy a pánové. Sice s trochu se zpožděním, ale vítáme vás na dnešním setkání, na které přijal naše pozvání pan ministr životního prostředí Petr Hladík. Pana ministra velmi vítám a zrovna tak vítám politickou reprezentaci města Čáslav, paní místostarostku Renatu Vaculíkovou, paní radní Nezbedovou a pana senátora Procházku, který nás navštívil za KDU a nově zvolené zastupitele krajské budoucí, doufejme, radní pro životní prostředí paní Rombu a pana doktora Málka. Tahle myšlenka pozvat pana ministra vznikla už před delším časem, ale v podstatě jednal s ním spolek Zelená Čáslav. Ta doba, kdy pan minister naše pozvání přijal, bylo září, kdy vlastně bylo doručeno rozhodnutí ministerstva životního prostředí a jeho souhlasné stanovisko o rozšíření čáslavské skládky. Víte, že toto téma tady rezonuje už hodně dlouhou dobu, že už se konalo několik akcí a já bych na úvod asi chtěla, protože vlastně na sociálních sítích a i vlastně mezi občany rezonuje spousta názorů a já bych asi na úvod chtěla požádat pana ministra o vysvětlení, jak to bylo, co se stalo a co bude v budoucnosti, jaké můžeme dál podniknout kroky a kdo tyto kroky může podnikat a jaká je k tomu přikládaná váha. Takže bych předala slovo panu ministrovi, jestli mohu. Dámy a pánové, krásný dobrý podvečer, moc díky za pozvání sem k vám, díky za to, že jste přišli, moc díky za tu aktivitu, kterou tady v společným úsilím děláte. Já musím říct jednu důležitou věc na úvod. Kdybych já žil v Čáslavi, tak také bojuji proti tomu, aby se skládka nerozšířila. Celá jednoznačně. Znáte můj názor, pokud ho neznáte, tak ho zkusím říci na úvod. Dlouhodobě jsem podporovatel jiného způsobu řešení a nakládání s odpady než skládkování, a to předcházení, materiálové nebo energetické využití. Česká republika, a my si často, a vidíte to třeba v diskuzi o zálohování PET lahví a plechovek, lžeme do kapsy. Lžeme do kapsy, jak jsme skvělí. My jsme opravdu skvělí. Vy jste totiž skvělí. Vy jste skvělí jako lidé, protože skvěle třídíte, nosíte do těch kontejnerů. Ale to, co se děje potom s tím, tak už tak jako úžasné není. Bohužel. To materiálové využití odpadu je v České republice u komunálního odpadu někde z 41% a energeticky využíváme dneska zhruba 12%. To znamená, když si sečtete ty dvě čísla, tak necelá polovina těchto odpadů stále končí na skládkách. Když se podívám na nějakou vizi, respektive evropskou i českou legislativu, tak základ skládkování netříděných a nevyužitelných komunálních odpadů přichází v roce 29 potažmo 30 a v roce 35 se máme dostat někde na čísla 65% materiálového, 25% energetického a maximálně 10% ukládání na skládky. To jenom na úvod. K tomu, co se aktuálně odehrává. Ministerstvo životního prostředí má několik rolí. Jeden z rolí, kterou reprezentuju tady já, to je politické vedení, politická vůle, směřování toho ministerstva, směřování vize České republiky v oblasti životního prostředí, otázky adaptace, dekarbonizace, cirkularity materiálu, ochrany přírody a krajiny.
která jsou vnuknutá v rozhodnutí, která jsou vnuknutá v legislativě, která jsou vnuknutá v dotační politice a dalších věcech. Pak ta druhá role, kterou to ministerstvo má logickým způsobem, je role státně právní. To znamená, vykonává prostě bez zásahu politické reprezentace ten úřad jako takový. A ten je v České republice dělený fakticky do tří úrovní, obci s rozšířenou působností, krajů a ministerstev, kdy vzájemně tyto orgány jsou si odvolacím nebo nadřízeným orgánem. To byl ten důvod, proč jsem k jedné záležitosti, a podotýkám k jedné, a to je závazné stanovisko k posuzování vlivu provedení závěru na životní prostředí, takzvaná EIA, tak jsem nechtěl veřejným způsobem diskutovat tuto záležitost před jeho vydáním. A to z toho důvodu, že já nikdy jsem to neudělal, nikdy bych to takto neudělal, abych jakýmkoliv způsobem ovlivňoval to stanovisko jako takové. To stanovisko především dává nějaké mantinely a dává nějaké podmínky, za kterých vůbec by mohl být tento záměr zrealizován. To znamená, nejedná se o zelenou, o stavební povolení, ale jedná se prostě o mantinely a tady je celá řada vlastně podmínek, za kterých je možné toto zrealizovat. K vlastnímu rozšíření té skládky může dojít ale za celé řady dalších podmínek. A to je otázka změny integrovaného povolení, otázka vynětí ze zemědělského půdního fondu, otázka výjimek ze zvláště chráněných druhů, územního stavebního povolení, který má svůj proces a má svoje limity a odvolací možnosti. I k tomuto závaznému stanovisku je možno se přistoupit v opravném prostředku, byť tedy v současné době až z pohledu kontextu územního rozhodnutí, ne úplně napřímo, pokud to bylo povolováno podle nové legislativy, ale vzhledem k tomu, že to bylo vydáno 29.8.24, tak si myslím, že to jí splňuje parametry současné legislativy. Kladná EIA je jedním z podmínek, ne jediným podmínek, na základě kterého investor může něco stavět, v tomto případě udělat materiálové využití, respektive výrazným způsobem rozšířit skládku jako takovou. Takže doufám, že jsem odpověděl na tu otázku, jaké kroky dál budou jakoby směřovat, k čemu je možné se odvolávat a teďka kdo se může odvolávat. Samozřejmě je to otázka města, je to otázka dotčených subjektů, což jsou majitelé okolních nemovitostí, a je to otázka občanské veřejnosti, tedy spolků, které jsou legitimní v některých typech řízení. Co se týká například výjimky ze zvláště chráněných druhů, tak to je jedna ze záležitostí, kdy ta otázka občanské veřejnosti je tady poměrně široce definovaná v současné legislativě. Děkuji. Děkuji panu ministrovi za úvodní slovo a vysvětlení. A já bych asi teď požádala kolegyně paní Veroniku Jandovou o takovou krátkou prezentaci o skládce a o situaci, která je v současné době. A poté bychom pak dali prostor pro diskuzi, kdybyste se mohli zeptat na všechno, co vás zajímá k této problematice. Děkuji. Tak dobrý večer všem. Já bych taky chtěla poděkovat především panu ministrovi, že si udělal čas na nás a dorazil, i všem ostatním zmíněným, a chtěla bych poděkovat zejména svým kolegům, kolegyním ze Zelené Čáslavy, byť tady nevidím všechny,
a také veřejnosti, která i přes některá zklamání o těch všech martýriích dorazila poměrně ve velkém počtu, byť ne v tak velkém počtu jako na veřejném projednávání, tak pořád je vidět, že ten zájem tady je. Takže ještě jednou děkujeme a pojďme do toho. Nevím, jestli dokážu být úplně stručná, pokusím se, protože pan ministr už spoustu věcí řekl. Jsem tedy členkou Zelené Čáslavy a zároveň obyvatelkou přilehlé obce Třebešice. Mám to změřeno, je to vzdálenost od našeho domu 2,3 km k patě skládky a proto se domnívám, že se také přilehlých obcí celá záležitost, ať už stávající situace nebo případné budoucí rozšíření velice dotýká. Jsme organizací Zelená Čáslav i organizací, která chrání své zdraví a životní prostředí. A to o to více, když cítíme nebo vnímáme, že nemáme oporu jak v samosprávě, tak ve státě. Dalo by se říci, že jsme tedy obnovili svou činnost v Čáslavi a okolí z nouze a pozitivně vnímáme, že se k nám přidává stále více osob. A to z toho důvodu, že, jak je tady červeně napsáno, jde nám skutečně o všechno. My se domníváme, že už nyní je ta situace závažná. O všechno tím myslíme zdraví a budoucnost, protože ne všem je jedno, co tady zanecháme budoucím generacím. Chceme tady prostě dál žít. Takže bych vás tímto chtěla za Zelenou Čáslav a další aktivní občany, není to určitě jenom Zelená Čáslav, chtěla bych tady vyzdvihnout a poděkovat panu doktoru Málkovi, který se dlouhodobě snaží a podniká opravdu významné kroky pro kontrolu a správné provozování už stávající skládky. Takže nekončíme a dá se říct, že bojujeme dál. Tady máme ilustrační obrázek, jak probíhalo veřejné projednání v dubnu ve velkém sále hotelu Grand. Tady můžete vidět, pane ministře, že nás bylo opravdu hodně. Bylo tady tuším přes 200 osob a zazněly od odborníků i laiků snad všechny připomínky. Mimo jiné připomínek bylo přes 300. A dále, v jaké fázi se nacházíme? Pan ministr zmínil, že nedávno neboli v září byla vydána bylo vydáno kladné stanovisko v rámci posuzování vlivu na životní prostředí v rámci procesu EIA s několika připomínkami. My se domníváme, že v tom stanovisku Ministerstva životního prostředí ty připomínky nebyly vypořádány tak, jak bychom očekávali. A tudíž si myslíme, že může být navazující řízení, kterým je takzvané žádost o integrované povolení, že nemůže být kvalitní. Když není kvalitní nebo správně vypořádána EIA, těžko vypořádat správně navazující řízení. A proto jsme připravili za Zelenou Čáslav opravdu rozsáhlé, kvalitní vyjádření k integrovanému povolení a samozřejmě budeme se vztahovat i dále k tomu procesu EIA. Takže tady vidíte, že připomínky přes 300 připomínek k té EIA, která předcházela žádosti o integrované povolení, podávali připomínky město, takhle, město podalo jedinou připomínku a to je obchvat, k tomu se ještě dostaneme. Přilehlé obce, neboli třeba Třebešice, Močovice, vidím tady i některé močovické, samozřejmě Zelená Čáslav, kraj a především občané. Jak už jsem říkala, většinu považujeme za nevypořádané. A domníváme se, že v případě povolení záměru, tím myslíme jak EU, tak integrované povolení, hrozí skutečně porušování legislativy také do budoucích let. Co je zásadní, je, že z toho posuzování vlivu na životní prostředí z té EI, takzvaně si stále nelze utvořit celkový obraz vlivů na zdraví a životní prostředí, a to už v nynější situaci, natož po předpokládaném zdvojnásobení skládky. Tak a tady bychom mohli jmenovat některé příklady, kde můžeme konkrétně ilustrovat, jak si myslíme, že to právo bude ohýbáno, než kvůli porušováno. Můžeme začít zákonem o odpadech, když mluvíme tady o té naší pyramidě, jak
ilustrujeme tady dárečkem pro pana ministra. Víme, že, a pan ministr to zmiňoval, že skládkování neboli vršení odpadu na jedno větší či menší místo je až na posledním místě, tudíž je zde porušována tím záměrem rozšíření takzvaná hierarchie odpadů. Co je dobré zmínit, než se pustíme ještě do další debaty o rozšiřování nebo nerozšiřování, už zde máme nyní vybudovanou, říkáme tomu VANA, nevím, jak je teďka přesně ten odborný název, pro etapu 4B a už nyní víme podle té žádosti o to integrované povolení, že ta VANA není projektována na požadovanou výšku 300 metrů nad mořem a těmi svými parametry ta stavba, zejména minerální a foliové těsnění, není projektována na takovéto zatížení. A jsme u ovzduší, to je velké téma pro Zelenou Čáslav, nevím, jak to vnímají běžní občané, samozřejmě ne všecko to, co necítíme, znamená, že je v pořádku. Chci tím říct, že často to, co necítíme, je mnohem toxičtější než to, co cítíme. My z žádosti víme, že se nevypořádává například s produkcí závažných skleníkových plynů. A to zase lze ilustrovat na příkladu, že se v záměru zcela nepočítá se zvláštním upravováním biologicky rozložitelného odpadu, což je zarážející, protože to se podle tzv. Nejlepších dostupných technik je v podstatě nepřípustné. A to i přesto, takto ta žádost o to integrované povolení a v té EIA je koncipována i přesto, že se ví, že například zvlášť ten upravený biologický odpad se může výrazně zmenšit, je 20x méně toxický a přitom má větší výhřevnost, rovná se, dá se s ním energeticky dále lépe pracovat. Lze tedy zase hovořit o nezákonném nakládání s odpadem, pakliže by takto byl záměr schválen. Domníváme se, že by se v případě schválení záměru jednalo i o porušování zákonu o ovzduší. Provozní řád přiložený sice operuje se zápachem, bohužel ale chybí jakákoliv zjištění o aktuální situaci, jaký tady máme zápach. A připomeňme si, kdo z vás byl na veřejném projednávání, kolik osob v tom grandu povstalo na dotaz, kdo cítí zápach. Samozřejmě je to proměnlivé, závisí na počasí, teplotě, vlhkosti a podobně, ale čas od času to asi vnímá každý Čáslava nebo i okolí. Co je důležité, v tom záměru bylo uvedeno, že se budou měřit úniky těch skleníkových plynů pouze z kogenerační jednotky. To je ale dle našeho názoru úplně nepřípustné, protože je více než jisté, že ty úniky jsou z celého tělesa a je tedy stanoven zcela nedostatečný rozsah měření zápachu. Stojí za zmínku, a určitě to je zajímavá informace, že dnes právě podle těch nejlepších dostupných technik, to je ta zkratka BAT, Best Available Technologies, existuje například nahrávání pachu, kdy se poměrně asi relativně běžně dá vyhodnotit až 96 pachových látek. To všechno v žádosti není a ani se to nepředpokládá. Dále z metodiky Ministerstva životního prostředí vyplývá, že skládka v takovém rozsahu, případně včetně rozšíření, by musela být položena ve vzdálenosti minimálně 1000 metrů od obytné zóny. My všichni víme, že nejbližší rodinný dům, a pane Hladíku, jste to možná dnes i viděl, i když asi už byla tma, je 300 metrů. Takže to je další vlastně překračování nějaké zákonnosti. Tohle je zajímavý pohled, ilustrační, autorem je pan doktor Ivo Šanc z Kutné Hory. A tady můžete vidět, jak z 10 km vzdálené Kutné Hory, pravda, dlouhým objektivem, vypadá skládka. Ono ty fotky většinou působí milosrdnějc, ale je zarážející, že i z těch 10 km je to v té naší rovině takové monstrum. K dalšímu porušování zákona o integrované prevenci by docházelo v případě schválení záměru
zase z důvodu nesouladu s nejlepšími dostupnými technologiemi, protože není jasné, jak se budou měřit emise, jak se zamezí zápachu, způsoby měření a hlavně zase se dostáváme zpět k té podkladové fólii. Už několikrát bylo řečeno, že v tuto chvíli a i dále se předpokládá tenonka, v podstatě fólie, která je standardní, to víme teda z EI, v podstatě pro zahradní jezírka. A způsob monitoringu té fólie vykazuje velké vady. Vodní zákon. Bez vody taky nemůžeme žít. Ať si to někdo myslí, dokud voda teče z kohoutku, tak tady ta rizika jsou poměrně velká a zase to souvisí s problematickou funkčností a životností podkladové fólie. Fólie a kontroly nepropustnosti vykazují značné vady. V průběhu času hrozí silná kontaminace půdy a vody, kterou vzhledem k enormnímu množství, které se zde ukládá už nyní, nebude v lidských silách řešit. Tohle množství se jen tak někam nepřesune, když by opravdu k nějaké havárii došlo. Takže jestli jste četli havarijní řád nebo provozní řád, nebo aspoň nakoukli, tak to stále není vůbec řešeno. A samozřejmě by to pak dopadalo tady na místní samosprávu a hlavně teda na zdraví nás místních. Když zmiňujeme rizika kontaminací a havarijní stavy, je poměrně běžné, vzhledem ke změně klimatu, jsou běžné přívalové deště. Zde taky dochází k velkému riziku kontaminací vod. Dále není například vykázáno, jak a kolik vody bude používáno na skrápění tady okolních vozovek. Vody je málo, vody bude málo a bude to velké téma. Pan ministr určitě o tom ví své. A vody bychom si měli vážit. Čili jakou vodu a kolik vody, nevíme. Otázka je, jak tedy pak k zamezování té prašnosti skutečně bude reálně docházet. Máme tady další zákon, který by se velice snadno mohl porušovat, a to je zákon o ochraně zemědělské půdní fondy. Prosím pěkně, zemědělskou půdu potřebujeme všichni potraviny. Je to sice klišé, ale je to čím dál tím víc znát. Víme, že není kakao, není palmový olej, protože proč? Protože sucho. Takže výjímání 8 hektarů bonitní zemědělské půdy třídy 2 bez doloženého veřejného zájmu, to by také nemělo být v pořádku a standardem. A ta absence veřejného zájmu tady je. Chybí například odborné nezávislé studie hodnotící výhodnost zvolených technologií, socioekonomické přínosy, dopad ekologických havárií. To opět chybí. Byla by nutná, jak zmiňoval pan ministr, výjimka od Středočeského kraje na zvláště chráněné druhy. Těch tu máme několik, my si už trošku děláme legraci z křečka polního, na kterého tady byla provedena jedna směšná studie firmou AV, a to samozřejmě mimo jeho sezónu. Byla provedena někdy na jaře, našla bych i termín, nikoli v pozdním létě a na podzim, kdy, a můžu potvrdit, a já vám ho i ukážu, bohužel naše kočky se s nimi občas potkávají. Jedna z těch mrtvolek, to jsou moje vlastní fotky na silnici, na kole, vlastně kousek od skládky, a druhý je bohužel ze zahrady. Chtěla jsem tím ilustrovat, že i ten zvlášť chráněný druh, ten křeček polní, se tady vyskytuje skutečně hojně. A je potřeba i na něj mít řádnou studii a nikoli studii, kde ho tam nenajdete. Dochází tím záměrem nebo tou žádostí o integrované povolení i EU k rozporu s územním plánem. Jak jsem říkala a jak všichni víte, město Čáslav se současným vedením podali jedinou podmínku v prvním kole EIA, a tou bylo zřízení obchvatu, tak, abychom odvedli dopravu a snížili dopravu ve městě, aby nepraskaly zdi domům, aby se snížila prašnost, emise a podobně. Nicméně vlastně v záměru AV se to snaží opět trošku obcházet, a to zřízením neveřejné komunikace, kterou tedy stáhli tuto žádost o neveřejnou komunikaci pro tu vanu, která už je zbudovaná, neboli pro etapu 4B.
Ale ať pro jednu nebo druhou nebo desátou etapu, ta neveřejná komunikace nám nic nevyřeší. Neveřejná komunikace není vymahatelná v tom smyslu, že tam jsou schopni udržet skutečně všechny vozy, které by tam měly být. To za prvé, nevím, jestli jste dneska, pane ministře, viděl tu neveřejnou komunikaci, o jakou cestu se jedná? Viděl jsem, já za to děkuju kolegům, protože jsem se tam byl krátce podívat, to znamená, jsem viděl i ten rozpor vůči nivelitě, na kterých je pole versus vrchol kopce, to znamená ten rozpor 55 metrů versus 20 metrů, který územní plán dovoluje. Stejně tak jsme byli na tom poli u Hruškové aleje, kde vlastně by potenciálně ta komunikace mohla být vlastně zaúštěna na stávající účelovou komunikaci ve vlastnictví města, což souhlasím s tím, že nedává moc logiku, kdyby to přetlo tu účelovou komunikaci a dojelo to k tomu areálu, tak by to asi dávalo nějakou míru logiky, pokud by tam jezdili všechny ta těžká doprava nebo ta logistika, ale ne to. Já se omlouvám, já se nedívám do mobilu, že bych si vyřízal něco jiného. Já jsem zvyklý si psát poznámky, tak si tady píšu poznámky. No a co je důležité si připomenout, je jasné, že pak, když by tento záměr byl schválen, tak dojde k razantnímu navýšení dopravy, a to především těžké nákladní dopravy. My jsme se pokusili vypočítat úměrně vlastně k vykazovaným číslům navážení odpadu za minulý rok versus to plánované navýšení a došli jsme k závěru, že se nám ta doprava strojnásobí. A já záhy dojdu k nějakým číslům, jaká už nyní. Pravda, je to pouze číslo z radaru na ulici Masarykova. Za 12 měsíců projelo ulicí Masarykova 2,35 milionů. 2 350 000 vozů. Takže to si představte, že by se nám strojnásobil. Ať už s neveřejnou komunikací, nebo bez ní teda. Dosud neproběhlo objektivní měření, pouze jedna dopravní studie, co se týká dopravy, ještě teďka k té dopravě, která probíhala paralelně s opravou mostu, a tedy se nemůže jednat velice pravděpodobně o objektivní měření a mělo by se opakovat. Ani toto nebylo vypořádáno v druhé EIA a není samozřejmě ani ne v tom integrovaném povolení. Poznámka, že s extrémním nárůstem dopravy se pojí i rizika při přepravě nebezpečného odpadu, je asi logická. Máme tady další nesoulad, a to je výška záměru, nesoulad žádosti s právními předpisy pro zajištění bezpečnosti a obrany České republiky. Jak všichni víme, pane ministře, tady v kilometr od Čáslavy leží významné vojenské letiště a z tohoto důvodu by tímto záměrem docházelo k narušení ochranného pásma tou nezákonnou výškou 300 metrů nad mořem. A vlastně už nyní víme, že těch 300 metrů nad mořem nekoresponduje s pravidly se zanesením čísla v územním plánu, které je pouze 262 metrů nad mořem a historicky vždy bylo. A probíhá na městském úřadu Čáslav v této souvislosti řízení o té výšce toho tělesa. Tady si připomeňme, bohužel se mi tam nevešly všechny ty krásné obrázky, tady naší kolegyně ze Zelené Čáslavy. V průběhu EIA jsme vás provázeli tímto kresleným skvělým seriálem, který doufám nepřestává bavit. Tak, dalším porušením by byla kolize záměru s ochranným pásmem ropovodu Družba. Ten záměr by ten ropovod mohl poškodit nebo ohrozit jeho běžné fungování, ať už neuměrným zatížením nebo zvýšeným rizikem požáru a jiných havárií. Těch připomínek, které z našeho pohledu nebyly vypořádány, ať už v EIA nebo v integrovaném povolení, je mnohem, mnohem více. Tohle to byla jenom ukázka té případné nezákonnosti, ilustrativní. Co stojí ještě za zmínku je, že v žádosti o nové integrované povolení se vyskytují rozporuplná čísla v porovnání se stanoviskem Ministerstva životního prostředí. Takže zase něco jiného, než co určilo samotné stanovisko.
nejsou vypořádané připomínky k hluku, prachu, obchvatu, best available technologies, havarijnímu plánu, kumulativním vlivům a podobně. Chybí zhodnocení ochrany proti extrémnímu počasí, to bych předpokládala, že u takhle velkého záměru musí být naprostá samozřejmost, protože prostě to tak je a čelíme těm rizikům. Vidíme to na našich zkušenostech, tady vlastně některá větší či menší zahoření v minulosti byla, to největší asi v roce 2016, už se nepamatuju, kolik požárních sborů jsem dojelo, možná to někdo bude vědět, nebo bych dohledala ze zprávy od hasičů Středočeského kraje. Každopádně se uvažovalo o evakuaci města, jo? Takže to je jenom pro doložení, že tuším, že tam bylo asi 90 sborů, prostě obrovský požár. A nám stále neexistuje havarijní plán s těmito vyčíslenými a jasně pojmenovanými riziky. Kdo to zaplatí a tak dále. To je jenom názorná ukázka, jak to vypadá po zapracování připomínky v pojetí AVCZ po instalaci záchytných sítí, nebo sítě, bych spíš řekla, kde se nám samozřejmě ten odpad poletuje a povaluje stále dál, všude okolo. Takže. A ano, nebyla zase doložena nebo určena, jak mají záchytné sítě vypadat, jak mají být vysoké a toto je výsledek. Tak mohli bychom se ještě na chviličku vrátit, co žijeme dnes, čemu vlastně už dnes čelíme a o čem bychom se chtěli v prvé řadě bavit, byť nás velice zaměstnává požadované rozšíření skládky. My považujeme už tu dnešní situaci za alarmující a jsme si více než jistí, že Čáslav a okolí je už nyní velmi zatížena. Bohužel se to špatně dokazuje. Někdo to musí zaplatit a k tomu se asi taky ještě dostaneme. Takže tady máte ilustraci nějakého menšího zahoření a zápachu, který naštěstí neumím přenést sem do této místnosti. Co žijeme skutečně ještě dnes? Chtěla bych zmínit i tu nejistotu, protože jednáme s velmi nedůvěryhodným partnerem, myslím tím opět AVCZ, kdy je nutné připomenout, že jsou stále vyšetřováni NCOZ proti policií, tedy je to vysoce pokutovaná skládka, zejména za nakládání s nebezpečným odpadem, zahoření a tak dále. Oč nám jde, je, že bychom rádi znali situaci aktuální už nyní, a to pomocí nějakých přesnějších čísel, a nějakého monitoringu vzduchu, včetně toho pachu, teda na které ty technologie už existují. A proto se podívujeme, proč ve stanovisku Ministerstva životního prostředí vlastně není už není nařízeno měření těch zvláště toxických látek, které plynou z samotné přítomnosti té skládky a samozřejmě z nakládání s tím odpadem. Víme, že těžké toxiny se vážou na prach a na ty nejmenší prachové částice 2,5 velikosti a i dle záměru, že ta prachová zátěž tady je vysoká, to tam je jako připomenuto a konstatováno. Potom určitě stojí za připomenutí, že AVCZ není v regionu jediným provozovatelem, ať se snaží neustále vytvářet tlak a tento dojem. V podstatě ten dojem nenahraditelnosti a k tomu se také ještě dostaneme. Jak zdvojnásobení skládky, vytvoření nové skládky v podstatě v té velikosti těch 2,5 milionu kubíků se z našeho pohledu jedná o novou skládku. Takže jak zapadá takto nová skládka do koncepce odpadového hospodářství republiky a kraje? Bohužel v tom stanovisku ministerstva jsme se dozvěděli poměrně dost vágní a nevymahatelné podmínky na takto velké rozšíření té skládky. 2,5 milionu kubíků odpadu nám stačilo, myslím tím Čáslavy a okolí, a Bůh ví komu ještě, to se už asi nikdy nedozvíme, prosím pěkně na 30 let provozu. Takto velké rozšíření má nyní stačit na 15 let do roku 2040. To je velký nepoměr, ale o to zarážející, že víme, že politika státu, ale i Evropy a samozřejmě i Středočeského kraje se ubírá zcela jiným směrem.
jak už říkal pan ministr, skládkování a ukládání a vršení odpadu je až na posledním místě. Takže o to více je zarážející, že vlastně to stejně velké číslo my tady máme mít na tomto místě na 15 let. Nezbývá než konstatovat, že opravdu nechceme takhle obrovskou kapacitu na nebezpečný odpad z celé republiky a možná i z Evropy. Tady zase jedna pěkná ilustrace. Nechceme tuto kapacitu na nebezpečný odpad. Tady asi už bychom opakovali to, co bylo řečeno, že hierarchie odpadového hospodářství je zde hrubě porušována. Ze žádných koncepčních dokumentů a odpadových plánů nevyplývá potřeba takto drasticky navyšovat kapacitu skládky. A to jste i sám, pane ministře, několikrát řekl, takže to ráda používám. Záměr tyto cíle odpadového hospodářství úplně pomíjí, naopak se snaží maximalizovat, rozšiřovat a co nejdříve zavážet. Dokladem toho jsou i jiné skládky, kterým se to děje na Savrky, Benátky nad Jizerou, nyní Čáslav. Ještě k tomu rozporu s plány odpadového hospodářství kraje je řečeno, že je nutné vybudovat logistickou síť překládacích stanic, které by, ale pokud možno, měly být v majetku toho regionu, těch obcí, sdružení obcí a nikoliv takhle dominantní firmy, jakou je AVCZ. Kapacity skládek jsou dostatečné a není nutné jakoukoliv další kapacitu budovat. To říká plán Středočeského kraje. Není nutné podporovat výstavbu ani drtiček, dalších drtičů odpadu. Toho všechno má kraj dostatek a tedy nevidíme důvod, proč bychom si to ovzduší měli tím drcením tady ještě zhoršovat. Tak a zbývá poslední otázka, ta nejsložitější. Zda, a to jako pokládáme takhle do pléna panu ministrovi a všem zúčastněným, paní radní a samozřejmě zástupcům města Čáslav, opravdu je nutné, abychom si svoje zdraví, které, jak se říká, máme jenom jedno, ale všichni si myslí, že tady budeme do nekonečna, opravdu je nutné, abychom si naše zdraví a životní prostředí i pro budoucí generace uchovávali pouze přes veřejné sbírky, přes drobné, které vybereme od obyvatel, protože se chtějí něco dozvědět. V této souvislosti bych zmínila, že vlastně všichni pracovníci Zelené Čáslavy pracují samozřejmě zdarma, pracují ve svém volném čase a toho času je opravdu nemálo. Nasazují krk a kůži a vězte, že není příjemné se postavit před stávající radnici a snažit se čehokoliv kvůli lepšímu zdraví domoci. A kromě toho času jsme investovali do těch jednotlivých řízení, nyní víme přes 100 000 korun, to jsou peníze, za které vám samozřejmě děkujeme a které jsme my všichni společně vynaložili na nutnou právní ochranu nebo poradenství a hlavně odborné poradenství, protože my jsme pořád jenom místní občané, kterým na tom životním prostředí a na tom zdraví záleží. A to z nás ale ještě ty odborníky samozřejmě nedělá. A jak už jsem říkala, vnímáme, že chybí podpora v místní samosprávě, která vychází AV vstříc. Dokonce byla uzavřena dohoda, která v podstatě město zbavuje práv se odvolávat, požadovat a kontrolovat. A nezbývá se zeptat pana ministře, co bude dál. My samozřejmě jenom poslední věc za Zelenou Čáslav a věřím, že ještě i za možná jiné subjekty počítáme s tím, vzhledem k tomu, co jsem tady říkala o řízení EIA, že podáme podnět přímo k vašim rukám. Budeme se vracet k tomu prvnímu řízení, kterým je ta EIA. A samozřejmě jsme podali 60-stránkový, velmi kvalitní, bych řekla, vyjádření k tomu integrovanému povolení.
moc děkuji paní Veronice Jandové za krásnou prezentaci a shrnutí, ale i všem lidem, kteří se tady na tom podílejí. Děkuji krajské organizace KDU za to, že financovala tohleto setkání. Děkuji všem dárcům, kteří jako dávají dary zelené Čáslavy, protože skutečně ty lidi to dělají ze svých peněz a ze peněz dárců. A asi bych zahájila diskuzi, i když mám přece jenom dotaz. Paní Jandová tady říkala, co vy na to, pane ministře, ale já bych se jenom zeptala, co vy na to, paní místostarostko. Dobrý podvečer. Přiznám, že nejsem připravená odpovídat, protože jsem se přišla podívat na pana ministra. Dobrý den. A chtěla bych teda se ohradit třemi větami k prezentaci. Není pravda, že město Čáslav podalo jenom jednu připomínku, paní Jandová, podali jsme jich víc. Kromě jiného tam byla teda ta připomínka, že chceme zřídit obchvat, aby se doprava přes město nezintenzivnila, ale naopak, aby opadla, aby všechny auta, které jedou na skládku, jeli obchvatem. Tak to je první věc. Druhá věc. Jo, tam u těch aut ty 2,3 milionu aut, to asi nebylo relevantní číslo. Teď jsem vypla počítač, ale můžu otevřít. Pane Korábku, jste schopen to potvrdit? Je to záznam z radaru, ulice Masarykova, říkám to správně, roční... Ale to jsou všechny auta, nejenom teda nákladní auta. Ano, to jsou všechny vozy. Ano, samozřejmě, to jsou všechny vozy. Čili, že tam by to nešlo prostě třikrát. Ano, nešlo by to přímo úměrou. Nešlo by to pravděpodobně přímo úměrou a to zvýšení by se týkalo asi, jak se předpokládá, co jezdí na skládku, těžká nákladní doprava. No, ale to není těžká nákladní doprava přes město, není jenom na skládku. Ano, není. A já říkám, že ano, nebylo by to přímo úměrou a chtěla jsem ti jenom... Ano, je to doprava, ale nespecifikujeme, kolik z toho je osobních a kolik z toho je nákladních. Ano. Nespecifikujeme, máte pravdu. Pak jsem se chtěla zastavit ještě u výšky skládky. Vy tam uvádíte údaj 300 metrů valt, což vyplynulo z jednoho z integrovaných povolení, který vydal Středočeský kraj. A jak je to možné, že se tohle to dostane? To si myslím, že není otázka na nás, ale je to otázka na Středočeský kraj, který to v tom integrovaném povolení vydal. Že 262 je v územní plánu, 300 je... Dobře, ale není, promiňte, ale to integrovaný povolení nebylo teďka za ty 2 roky, to už se uvádí další dobu. Dobře, ale promiňte, nebudeme tady na sebe křížet. Nebudeme. Kdo má dotaz, prosím, pěkně předáme mikrofon, máme hned 2 k dispozici, takže budeme předávat mikrofon, ať na sebe nekřičíme. Můžu, jenom bych navázala na integrované povolení. Paní místostarostka tedy říká, že se město k němu nevyjádřilo, že to je rozhodnutí kraje. Chtěla bych se zeptat, k nynějšímu novému integrovanému povolení město Čáslav se věnovalo, přidalo nějakou připomínku a něco se mu na něm nelíbilo? Zpracovali jste cokoliv k poslednímu integrovanému povolení na skládku? Máte na mysli 28. povolení, zabývali jsme se jím a nemáme připomínky jako město. Ale promiňte, já tady nejsem hlavní host je tady pan ministr. Takže já bych se i pana ministra zeptala, co dál. Takhle výsledci mě zodpovědí. Takhle já se moc omlouvám, ale já bych asi nikdy nebyl součástí vedení města, které by nebojovalo proti skládce, takže...
Já tady musím prostě tvrdě rozlišovat mezi samosprávou a mezi státní správou, jo? Tak vidíte prostě, že jako ministr musím mezi tím balancovat, ale jako komunální politik bych mezi tím nebalancoval. Jako ministr vám říkám, že jsem nejvyšší odvolací orgán. Znamená, ve všech těch jednáních, o kterých tady mluvíte, ZPF, integrované povolení, výjimka ze sláže chráněných druhů, územní rozhodnutí v návaznosti na odvolání vůči EIA, tak vždycky vlastně tím posledním odvolacím orgánem je ministr životního prostředí. To znamená vlastně ten, tak jenom z tohohle vlastně důvodu já také někdy musím vážit vlastně to, co říkám a musím rozdělat svůj osobní názor, který mám zcela jasný a názor, který je samozřejmě potřeba zachovávat jakoby maximální objektivitu. Já tady neumím hájit to stanovisko EIA. To říkám zcela otevřeně, já ho vlastně jako neumím hájit a nejsem tady v pozici, že bych ho před vámi hájil. Je to otázka prostě žádosti investora, posudkáře jednoho a druhého a vydání toho stanoviska. Tak to prostě je. Jo? Já sám to, co tady bylo jakoby zmíněno v některých jakoby věcech, tak sám mám pochybnosti, a uvidíme, jak se to řízení bude vyvíjet dál, protože teď je to vlastně podkladem pro integrované povolení, což bude dělat kraj, odvolacím orgánem je ministerstvo životního prostředí, OVS, to znamená nějaké detašované pracoviště, a finálním rozkladem je ministr životního prostředí. To znamená, tam jsou vlastně, jakoby, než se to, by se to mně dostalo na stůl, tak jsou ještě dva procesní jakoby, kroky, než by se to dostalo mě na stůl finálně. Druhé důležité rozhodnutí, které půjde, tak bude dneska v kontextu jednotného environmentálního stanoviska. To bude dělat opět krajský úřad, zase ta část státně právní, a to je především otázka vynětí ze zemědělského půdního fondu a ty zvláště chráněné druhy. Jenom připomenu, že tady není jenom jeden zvláště chráněný druh, ale jsou tady tři zvláště chráněné druhy podle monitoringu, takže se to bude muset vypořádat s třemi zvláště chráněnými druhy. A jinak mě teda zaujala jedna věc, nebo dvě věci. Jo. Vlastně nerozumím tomu, že už bylo vydáno to integrované povolení na těch 300 metrů, když je v územní plánu 262 nebo 265. 262. A druhá věc, a to jsem si tady také napsal jako poznámku, jak je to s úřadem pro civilní letectví, potažmo s armádou, jestli vlastně v povolovacích procesech tady armáda má nějaké kompetence nebo ne. Minimálně úřad pro civilní letectví určitě ano. Tam je vlastně problém, že a tady to není v perimetru. Při integrovaném povolení letiště ani odbor územní ochrany zájmů armády České republiky není vyzýván k nějakému vyjádření, protože je to bráno tak, že podklady k integrovaným povolení jsou veřejně dostupná věc a kdo chce, tak ať se zajímá. Takže je to taková díra, že to nepokryje ani samospráva, ani státní správa a ty orgány, co se mají vyjádřit a měly by se vyjádřit, tak vlastně k tomu jako nemají možnost, pokud si to jako neohlídají, což asi není úplně v jejich silách. Nejsou vyzýváni. Tak jestli můžeme jít a připlčit dotazů, tak necháme tady kolovat mezi nám mikrofon a poprosím vám, jste se postupně hlásili. Dobrý večer, vážení hosté, pane ministře. Moje jméno je Martin Jusko, jsem tady Čáslavě vystupitel. Vy jste říkal, že rozlišujete tu politickou a tu státně právní rovinu. Já bych okomentoval něco, co leží na pomezí, protože mám dva takové postřehy k tomu, jak funguje vůbec ten proces EIA, nebo jak jsme viděli, že zafungoval tady v Čáslavě v případě té naší skládky. A to si myslím, že je relevantní jak pro tu státní právní, tak i pro tu politickou, která vlastně ten proces nastavuje a měla by z mého pohledu dohlížet na to, že běží správně. Uh-huh. Já tam vidím dvě takové slabiny, které pak v důsledku ve mně vyvolávají pochybnost ohledně toho, jestli ten výsledek toho posouzení je objektivní, jestli se na něj můžeme spolehnout a jestli když nám ministerstvo říká, že dopady zdvojnásobení částovské splátky budou přijatelné z pohledu dopadů na životní prostředí, tak jestli vlastně tomu můžeme věřit.
ta první slabina, kterou tam vnímám, a je podle mě největší a je opravdu systémová, spočívá v tom, že celé to posouzení staví na datech, měřeních, výpočtech, analýzách, které provádí ten žadatel AV. Jaká data AV předloží, na takových to všechno potom běží. Žádní další účastníci toho procesu, ať už se jedná o ministerstvo, posudkáře, veřejnost, dotčené orgány nebo samosprávy, tak už pak žádnou možnost vlastně tahleta data doplnit, udělat si vlastní měření nemají. Je to v případě veřejnosti otázka peněz, je to otázka přístupu vlastně vůbec na tu skládku, který nikdo tady z těch dalších účastníků nemá. To znamená, jaká data vloží AV do toho procesu, takový výsledek pak z toho vlastně vypadne. V angličtině existuje takové přísloví garbage in, garbage out, což si myslím, že zvlášť v kontextu odpadového hospodářství je docela sedící. Znamená to, pokud vložíte do procesu špatná data, nemůžete čekat, že vám vyleze správný výsledek. A pak vlastně ta možnost těch ostatních účastníků toho posuzování, včetně veřejnosti, odhalit nějaké chyby, nepřesnosti, nedostatky v té dokumentaci, je vlastně velice smrštěná, protože oni akorát můžou hledat chyby a nedostatky v tom, co dostali, a ne v té skutečnosti, kterou vlastně jako nemají šanci poznat. To je ta jedna věc a to je systémová, z mého pohledu. A ta druhá věc, ta druhá slabina, podle mě leží v tom, že když už se ty účastníci posouzení, vlastně všichni veřejnosti, vypořádají s tím, že musí pracovat s daty, které tam vložilo AV do toho procesu a věnují vlastně ten čas, jak tady říkala Veronika, studují ty podklady a vytvoří takové množství připomínek, tak pak s nimi ministerstvo, nezlobte se, včetně posudkáře, zamete. Jak říkala Veronika, ten proces skončil, ty připomínky jsou podle ministerstva vypořádané, ale oni ve skutečnosti nejsou. Jsou prostě obejité, podstata těch připomínek je úplně ignorovaná. Mám s tím zkušenost, podal jsem přes 30 připomínek a řeknu vám jenom jeden příklad. Rozptylová studie, která je součástí té dokumentace, která zkoumá dopady na ovzduší toho záměru, v sobě obsahuje taky vyhodnocování prašnosti, koncentrace prachových látek PM10, které pak jsou důležité z hlediska posuzování dopadů na zdraví obyvatelstva. A modelovací program, který ty odborníci použili, nedokáže všechno spočítat, musí pak udělat nějaký dopočet. Já s chodou okolností matematik jsem jim v tom dopočtu našel chybu. Autoři té dokumentace si prostě správně nakreslili graf, ale pak po té křivce šli na špatnou stranu, když tam šli doprava, tak šli doleva. Může se to stát. Asi mi ta profesní odbornost pomohla, tak jsem na tuhletu chybu, opravdu chybu, to je bez pochyby chyba, upozornil. A čekal jsem, co se bude dít potom v rámci vypořádání těch připomínek. A byl jsem překvapen, protože pan posudkář a následně ministerstvo, které ten jeho posudek prostě převzalo bez modifikace, tak vlastně se k tomu vůbec nevyjádřili. Oni tam napsali 4 odstavce, kde zrekapitulovali tu dokumentaci, tu rozptylovou studii, popsali tam ten postup, jak ty autoři rozptylové studie postupovali, zopakovali to jejich tvrzení, že ten výpočet je vlastně obezřetný na straně bezpečnosti, což je prokazatelně chyba, je to špatně, oni to naopak podhodnotili tu prašnost a na základě toho pak probíhalo to posuzování dopadů na zdraví obyvatelstva. A ten posudkář není schopen vlastně poznat, že ta připomínka je relevantní a vypořádat se s ní. Já myslím si, že to souvisí s tím, že to je jeden člověk, kdybyste zmiňoval dva, ale pořád je to úzká skupina jednotlivců, kteří podle mě nemůžou mít čas a kapacitu vůbec jako takové množství připomínek stihnout. A nemůžou svojí odborností pokrýt tak širokou škálu těch specializací, které vlastně se toho životního prostředí týkají. Protože jak jsme tady viděli, to je půda, voda, chemie, fyzika, všechno možné dohromady. A teď to stojí vlastně jako na několika málo lidech, kteří to podle mě nemají šanci zvládnout. To je ten druhý důvod. Jo. A dostáváme se pak do paradoxní situace, kdy tady veřejnost investuje své prostředky, po večerech studuje vysoce odborné texty a snaží se tam každý svojí vlastní logikou, selským rozumem, specializací něco objevit, něco přinést. A když se tu práci dají, tak přijde ministerstvo a úplně je smázne, vlastně velice nekriticky vůči tomu předkladateli. Vůbec vlastně je to opačně, než jak by to mělo být, že ministerstvo by měl být ten garant té odbornosti a toho, že to životní prostředí nebude trpět. A tady se ty role vlastně překlápí.
To si myslím, že je druhá zásadní systémová chyba toho procesu, respektive toho, jak proběhnou tady v Čáslavi. Takže já tam vidím nutnost, aby se na tu EIRU ještě někdo podíval. Aby to nebyl jeden člověk, aby to byl tým lidí, kteří budou nezávislí a kteří pokryjí celé spektrum těch odborností. A druhý důležitý předpoklad je za mě to, aby vlastně měli nástroje, zdroje, kompetence k tomu získat vlastní data, získat vlastní měření, nespoléhat se jenom na to, co přináší AVE, ale vlastně to všechno znovu změřit, propočítat, zanalyzovat a na základě toho opravdu objektivně prohlásit, jaké ty dopady rozšíření skládky na životní prostředí budou. Aniž by tohle proběhlo, tak podle mě nikdo není schopen tvrdit, že to zdvojnásobení skládky bude mít, jak se stanoví ve stanovisku ministerstva, přijatelné dopady na životní prostředí. Bez toho to podle mě nejde. Děkuju. Já možná zopakuju, co jsem řekl, já neumím hájit to stanovisko EIRU, jo? To prostě jakoby, já tady jako vám nebudu argumentovat a hájit ho. Já možná jenom ale zmíním tak, jak je nastavená dneska legislativa. Ta EIA posuzuje dopady na lidské zdraví, majetky a životní prostředí. Identifikuje rizika, má popisovat rizika, která tam jsou, a teď se můžeme bavit, jestli je identifikuje dostatečně a popisuje dostatečně, respektive dává, dneska tam je 32 vlastně nějakých jako podmínek, jestli je dává dostatečně nebo je dává nedostatečně, to je opravdu jako relevantní, ale vlastně legislativně vychází z toho, co dal ten žadatel, to je pravda. Až v tom navazujícím řízení o integrovaném povolení nebo územním a stavebním povolení, tak ten povolovací orgán má naopak ty kompetence si tyhle ty měření a další věci jakoby dělat ze své strany. Jo, ta legislativa je vlastně takhle pojata. Jo, to znamená vlastně v tom procesu EIA, tak jak je dneska zákon jako nastaven, jenom zjednodušeně řeknu, že proces EIA je mezinárodně uznávaný, to znamená, je tady jako se souladěna legislativa minimálně evropská, není to úplně jako český proces nebo jako česká legislativa, tak vlastně ano, je to, a můžeme se relevantně bavit, jestli to není jako rizikem toho celého procesu, že prostě vychází z dat, respektive podkladů, který dá ten žadatel. Jo? To je jakoby jedna věc, ale znovu říkám, v tom navazujícím řízení, tak ten povolovací orgán má to oprávnění si vyžádat vlastní data, vlastní měření, vlastní dokazování vlastně u těch věcí, které tam jsou. Neumím hájit všechny ty věci a předpokládám, že tohle to bude prostě otázkou jako následných věcí, včetně toho odvolání. Já vlastně jsem se neseznámil jakoby se všemi těmi vašimi, já jsem se neseznámil s celým spisem, protože v tuhle chvíli vlastně na něho nemám úplně jakoby právo. To znamená, mám ten seznámit se s celým spisem mám až v té fázi, kdy to jakoby budu moci já rozhodnout z titulu ministra životního prostředí. Jo. Já jsem se seznámil samozřejmě s tím výstupem, který je veřejný, který máte vy všichni, ale vlastně, když o tom takto hovoříte, tak by ta argumentace, kterou jste tam poslali, tak by mě docela zajímala, protože minimálně některá, jestli tam byly prostě jako špatně odečteno prostě z grafu a na základě toho se potom vycházelo jako faktické matematické chyby, tak to je asi úplně jako tvrdá metrika, která jako zvláštní, pokud byla takhle vypořádána. Jo? Tak jenom chci uvést, k čemu slouží proces EIA, jakým způsobem to vyhodnocuje a jakým způsobem s tím pracuje navazující vlastně rozhodnutí. Nicméně
já vám, a dneska jsem přijel taky proto, abych vás poslouchal, nejenom vám něco říkal, takže, takže budu rád, když potom tyhle ty jako relevantní věci, nebo když mě potom vy asi máte zesumarizované ty připomínky vlastně pošlete. Děkuju. Já bych se chtěla vrátit ještě k té výšce skládky a už jsme pana ministra trochu informovali, ale ještě teda pro vás, třeba pro koho je to novinka, tak jako to ještě před třeba půl rokem byla novinka i pro nás Zelenou Čáslav. Řečnická otázka víceméně, jak je možné, že někdo, kdo má stavební... Někdo, kdo má stavební povolení na stavbu, která má končit na nadmořské výšce 262 metrů nad mořem, pro zajímavost, když stojíte u brány, tak stojíte asi na kotě 245 metrů. A on si drze požádá ve změně integrovaného povolení, že bude končit na kotě 300. To je asi jako kdybyste si na Žadský chtěli vedle těch rodinných domků postavit činčák. A mysleli si, že to projde prostě. Tak to je jedna věc. Drzost firmy AB, to je jedna věc. Druhá věc je, že krajský úřad, který schvaluje všechny změny územního plánu, a to jsou dlouhodobé řízení, ke kterým se vyjadřuje kde kdo, tak potom to nakonec musí posvětit krajský úřad. A ten samý krajský úřad, jenom jiný odbor, klidně tomu, té firmě AV do toho integrovaného povolení tu výšku 300 metrů napíše. Úplně klidně. Já bych chtěla vědět, to je totiž o 55 metrů výš, než to má být. Já, na co byla projektovaná to podloží, teda ta stavba, že jo, spodní? 38 metrů. Pardon, o 38. Celkem 55 metrů. O 38 metrů víc, no i tak je to velký rozdíl, necelých 20 a 55 celkem, tak to jsou dva zásadní rozdíly. Ale to podloží bylo přece, nebo ta stavba, ty základy byly na něco projektovaný. A to zatížení je xkrát větší. Tak to je druhá věc. A za třetí, už vůbec nemůžu pochopit, že město, ať už je ve vedení města úplně kdokoliv, to je mi celkem jedno, který je vždycky účastníkem řízení o integrovaném povolení, to se my běžný občané ani jako nedozvíme, nebo ani nevíme, co to je, že jo? Když se o to víc nezajímáme. Že to město, když se tam dalo těch 300 metrů, to prostě nesmetlo ze stolu. A to bohužel se stalo i teďko v té 28. změně, opět to město asi nenamítalo. Přestože je to v rozporu s územním plánem města Čáslav, kde na straně 30 a něco je napsáno, že maximální výška bude 262 nad mořem a potom to bude rekultivováno na lesopark. Takže asi tak. To je jenom, neočekávám, že mi na to pan ministr odpoví, ale to chci jenom říct, víte, normální občan se diví, kam až to jako poroste, skončí to vůbec na té třístovce? To my nevíme, že jo? A na Facebooku jsou fotky, jak je to hnusný pohled na tu Čáslav ze všech stran. Všichni se divějí a nikomu z těch, co se o to mají starat, nedošlo, že je to o tolik vyšší sakra. Jestli můžu, tak já mám jeden dotaz. Já bych moc krát vám poděkovala, že jste k nám dorazil, protože jsem ráda, že jste přijel do Čáslavy, protože Čáslav je krásné město. A jediné, co nás tady trápí, tak je skládka nebezpečného odpadu. A samozřejmě těch problémů je tady samozřejmě víc, ale teďka aktuálně nás trápí tady to. Já bych se vás chtěla zeptat, tady jsme slyšeli spoustu jako věcí. Já sama mám vlastně dům, který má výhled na skládku. Já ji musím říct, že mám opravdu skládku pod dohledem. Já ji denně sleduju, denně se na ní koukám a denně vidím ten provoz.
Jsem ráda, že teďka tím, že skládka vlastně už pomaličku nemá kapacitu, tak se provoz snížil a je to znát. A jedna věc je, kterou bych se chtěla zeptat. Já jsem se vás chtěla zeptat, jestli byste tady chtěli žít. Natože byste vlastně mi odpověděl, že kdybyste tady žil, tak byste proti skládce bojoval. Což vám moc krát děkuju, protože my se opravdu snažíme. A další věc, kterou bych se chtěla zeptat, protože tady to riziko je, že jednou nám tam ta skládka bude dělat problémy. Ta skládka se může dostat, nebo ty nebezpečné látky se můžou dostat do vody, ty nebezpečné látky se můžou dostat do půdy, ty nebezpečné látky se můžou dostat do ovzduší. Takže by mě zajímalo, co ministerstvo udělá pro to, pokud by náhodou se někdy něco stalo, jak to bude probíhat, kdo to bude financovat a co se stane, pokud se tady stane nějaká havárie. Děkuju. Já možná začnu ze široka. Ministerstvo životního prostředí připravilo novelu zákona o ochraně ovzduší, která má být teď v pátek hlasována ve třetím čtení, potom půjde do Senátu. A v té novele máme taky zapracované odstupové vzdálenosti od obydlí týkající se zápachu a jsou tam drtičky, jsou tam skládky nad 10 tun odpadu denně s celkovou kapacitou převyšující 250 tun a tak dále a tak dále. A jedna vlastně z věcí, která je tam řešena, tak jaké mají být ty odstupové vzdálenosti. Jo? Takže tenhle problém týkající se zápachu, tak je vlastně řešen touhletou novelou. Jo? Tak to je vlastně jedna tato věc. Co se týká, já jsem hovořil o tom, jakoby, vy jste se mi ptali, co je možné jakoby dělat. Je tady samozřejmě ještě jakoby jeden nástroj, který mají v rukou naši volení zástupci na celostátní úrovni, což jsou poslanci a senátoři. Tímto se omlouvám panu senátorovi, že jsem to nenaznačil dopředu. Ale vlastně oni mě jako ministra mohou interpelovat. A to v jakékoliv věci. Pokud mě interpelují, tak já musím se tou problematikou zabývati. A to v dané míře jiné záležitosti, než je standardní, řekněme, proces podle správního práva. Tak jenom naznačuji, jaké jsou tady jakoby další možnosti. A co se týká té ochrany vod a tak dále, mě samotného docela zaujalo negativně na té EIA, že vlastně se vypořádává velmi lakonecky s tou ochranou vod. To já jsem se ptal teda při té kratoučké návštěvě, jak je řešena ochrana vod. Teď nemáme tady firmu, jo? Tak teď jenom čerpám si informací, omlouvám se, které jste mě poskytla. Tak pokud jsou správné ty informace, že čistina odpadních vod nefunguje, že zachycené vody zase vozí zpátky na skládku, tak při vší úctě je to trošku jako při cimrmanovském hromadění jako horníků jako dole, jo, protože za předpokladu, že tady naprší nějakých 800 až 1200 mm srážek, byť se něco odpaří, tak potom je to jako nevychází, jako, jo, tak to je jako to jako sám jako říkám, tak já prostě nejsem autorem ani dat, ani ničeho takového a ani být nemohu, ale myslím si, že co se týká dopadu na ZPF v tom rozsahu, ve kterém to je povoleno, tam je to jako jasné, tam asi jako je to jednou prostě vyňato ze ZPF, historicky byla udělána skrývka, tady asi jako se můžeme bavit o té folii, která tam někde dole je, jaká je, není, samozřejmě to je záležitost asi velmi složitě prokazatelná. Jo? Ale otázka ochrany vod je asi jako jednodušší otázkou,
protože v tom integrovaném povolení je napsáno, jakým způsobem musí provozovatel skládky hospodařit s vodou, která je z té skládky. Co se týká nějaké havárie nebo životního prostředí, tam vlastně má především kompetence Česká inspekce životního prostředí. Česká inspekce životního prostředí může některé věci zakazovat, nařizovat, ukládat pokuty a tak dále. Ta legislativa není dokonalá, byť jsme posilili některé kompetence v oblasti ochrany vod novelou zákona o ochraně vod. Nicméně já mám v legislativním procesu ještě jednu novelu, o kterou hodně stojím a připadá některým taková technicistní, a to je novela zákona o ekologické újmě. Tato novela vlastně by měla výrazným způsobem rozšířit některé kompetence ve specifických případech České inspekci životního prostředí. Aktuálně ta novela je někde na legislativní radě vlády po vypořádání mezirezortního připomínkového řízení. To znamená, pokud to úplně nebude blokováno, tak by v působnosti této vlády, respektive poslanecké sněmovny a senátu, tak jsme se mohli dostat ke schválení této novely někdy v polovině roku 20, příštího roku 2025. Tato novela by mohla výrazným způsobem zadefinovat vlastně, co je ekologickou újmou, jak jí předcházet, jak s některými původci, jak se k některým původcům stavět. My vycházíme z toho základního principu, který je dán vlastně dokonce v zakládajících smlouvách Evropské 27, že znečišťovatel platí. Jo? To znamená, to je vlastně nějaký jakoby meritorní princip, který je tam jakoby obsažen. To znamená, když to velmi složitě jsem vám odpověděl, omlouvám se na vaši jednoduchou otázku, znamená, kdo to celé zaplatí, no musí to zaplatit prostě ten znečišťovatel. Není možné prostě jiným způsobem a jenom jsem vám chtěl odpovědět, jak upravují taky zákony, aby to bylo vymahatelné. Já bych se chtěla zeptat, mám dva dotazy. První bych se vrátila k tomu, že jste mluvil o České inspekci životního prostředí. A my si tady v Čáslavě vlastně zažíváme to, že proti sebe máme partnera, který je vlastně nejpokutovanějším právě Českou inspekcí životního prostředí. A také jsme v situaci, kdy Česká inspekce je poddimenzovaná personálně i finančně, dle mého názoru. A také jsme v situaci, kdy veškeré kontroly jsou hlášeny předem. Tudíž provozovatel skládky se vždycky na tu kontrolu může výborně připravit. Myslím si, že toto je vlastně velmi složitá situace, protože vzhledem k tomu, že tady není na druhé straně partnerem město, které by si to nějak radikálně hlídalo, tak my bychom potřebovali, aby podpora České inspekce životního prostředí byla výrazně větší, abychom vždycky, když se na ně obrátíme s pocitem toho, že tady je právě nějakým způsobem narušováno životní prostředí a naše zdraví, tak aby ta inspekce opravdu mohla konat. Druhá věc, na kterou bych se chtěla zeptat, tak se vrací zase k dotazu Ilony. Mluvíte o tom, že případné škody, následky bude platit ten, kdo je způsobil. Jsme v situaci, kdy AVE je vyšetřováno Národní centrálou proti organizovanému zločinu. Jedná se o enormní sumy, které pravděpodobně by mohly znamenat i zánik této společnosti. Kdo bude zodpovědný za ekologické ztráty v případě, že opravdu AVE bude muset tyto finance všem těm obcím a vám, státu, uhradit? Kdo bude platit tu ekologickou katastrofu, která tu může a nejspíš opravdu vznikne? Děkuji. Já možná jako, nemyslím to nějak zle vůči vedení města nebo paní místostarostce, ale jako je opravdu, je hrozně důležité, aby všechny orgány jako konaly svoji práci. Jo? A aby prostě třeba i volaní zástupci prostě tohle nějakým způsobem řešili. V celé řadě řízení to město má lepší postavení než sousední vlastník nebo třeba občanské sdružení. Jo? To znamená, to postavení města je vždycky silné, protože se predikuje,
že samozřejmě vedení města vychází z vůle lidu, to znamená z voleb, a tedy zastupuje většinu svých občanů. Jo? Tak to jenom prostě jakoby jenom chci zmínit a nemíním se v tom nějakým způsobem jako vrtat, jo? To v žádném prostě případě, ale je logické, že postavení města je silnější, protože prostě reprezentuje třeba ne celkový, ale dejme tomu většinový názor vůle voličů a můžeme se bavit, kdo přijde k volbám a kolik přijde lidí k volbám, jo? Ale to už je vlastně jakoby jedno. Jo? Takže to chci jenom jako postihnout tu nezastupitelnou roli města. Co se týká České inspekce životního prostředí, já tam vnímám jednu blbou věc. A ta blbá věc je to, že v těch zákonech je velmi často napsaný, že udělí pokutu maximálně do výše 1 000 000, 5 000 000, 10. Teď jsme ve vodním zákoně dali maximálně 50 milionů, ještě o tom byla debata. Jo. Jenže 500 000 pro živnostníka je likvidační a 500 000 pro firmu, která má miliardový obrat, je legrace. Jo, takže to je vlastně jedna z věcí, na které taky pracujeme a spolu právě na Ministerstvu životního prostředí tak chceme trošku jako poměnit ten princip těch pokut, aby vlastně byly navázány na obraty té firmy. Jo, protože prostě je něco jiného, když prostě stejný jakoby přečin udělá soukromý zemědělec s obratem 3 miliony nebo prostě jakoby člověk, který provozuje autodílnu s obratem 5 milionů a nebo to udělá prostě jakoby firma s obratem 2 miliardy. Jo, prostě myslím si, že bychom to měli trošičku jako rozlišit a teď nemluvím jakoby vůči jako žádné společnosti ani vůči AV. Jo, spíš mluvím jako principiálně, že tenhle princip se mě vlastně nelíbí. Jo, to znamená, když jsem na ministerstvo přišel nový ředitel České inspekce životního prostředí, tak dneska jsme ve fázi velké debaty mezirezortní, tak aby to neskončilo jenom našem ministerstvu, ale aby jsme tohoto vtělili do celé veřejné správy. Jo. Myslím, že to je princip, který bychom měli jako vtělit do celé veřejné správy, že výše pokuty, a já, moje představa ještě taková, jo, a teď obecně, uděláš přečin jako právnická osoba, poprvé bu, uděláš ho po druhé, zaplať tučnou pokutu. Jo, to není jako o tom, aby veřejná správa jako tady vybírala peníze, to nemá být jako další příjem do státní kasy, ale má to být jako nějaký represivní, jako přirozený vlastně jako represivní záležitost a navázána samozřejmě na velikost a obrat té firmy. To by mě přišlo nějakým způsobem jakoby smysluplné. Jo. Samozřejmě jako ministr tak řídím ten úřad celkově a jednou z těch organizací je také organizace v mém rezortu, které se týká ta záležitost vyšetřování, ne v tom negativním, ale v tom pozitivním slova smyslu. To znamená, že je to záležitost, která opravdu je velkou otázkou, zda v minulosti bylo nakládáno při ukládce prostě v souladu s legislativou, nebo nebylo nakládáno v souladu s legislativou, a to asi je záležitost, které se v následujících letech prostě dozvíme, jak to přesně bylo. Můžu jenom teda v případě, že bude prokázáno, že teda AV teda nemá peníze, protože je musí vynaložit všem městům a vám, kdo platí škodu po tom, kdo už neexistuje? Tak je to logické, pokud opravdu je znečišťovatel, který způsobí škodu, dojde k jeho platební neschopnosti, následně exekuci, tak i stát je legitimizován vstoupit vlastně jako se svojí oprávněnou žádostí. No a pokud je toto všechno vyřešeno, tak potom to obvykle jako stará ekologická zátěž spadne na bedra státu. Co se trošku mění v tom případě novely zákona o ekologické újmě, a to je jedna z věcí, na kterou jako logicky narážíte, a já zase stáhnu principiálně, v té novele zákona o ekologické újmě my chceme, aby vlastně
sám ten provozovatel, trošku po principu těžaře, vlastně vytvářel nějaký rezervní fond u specifických typů provozů, kde může dojít k nějaké havárii nebo ekologické újmě, kterou by musel dávat na speciální účet. Jo? Tohle je nějaká novela, kterou máme teďka v tom legislativním procesu. Já se nás teda mohu dělat týkat nebude. Já bych jenom na závěr teda ráda poděkovala. Ta se vás týkat bude, pokud bude platná. Jo? Ale nebude tam rezervní fond. No bude. Nebude dostatečný, to bychom se povídali po tolika letech. Ale to je jedno. Já bych teda chtěla jenom poděkovat za to, že se budete snažit vydat třeba i větší pokuty. A jenom jestli bych mohla přímluvu tady za obyvatele Čáslavy a za spolek Zelená Čáslav, bylo by fajn třeba pak ty pokuty, které vyberete, nějakým způsobem používat třeba na kvalitu měření ovzduší. Protože my tady momentálně budeme řešit vlastně sbírku finanční, abychom si tady mohli to ovzduší sami monitorovat, protože město monitoruje jenom prachové částice. Takže bylo by fajn ty peníze potom nějakým způsobem alespoň smysluplně využít. Děkuji. Jo, já jenom krátký dvě komentáře. Jo. Já si jako neumím tady řešit problémy skládky, která je tady od roku 1993. Jo, které měly několik integrovaných povolení, několik novel integrovaných povolení, několik rozšířování téhleté skládky. Co se týká těch peněz na ty pokuty, tak ty jdou do Státního fondu životního prostředí a vrací se zpátky ze 100%. Vlastně na projekty zlepšování kvality životního prostředí. A to vždycky v tom gardu, ve kterém jsou vybrány. Takže když jsou to pokuty za odpady, tak do odpadu. Když jsou to pokuty za ovzduší, tak do ovzduší. Když jsou to pokuty za vodu, tak do vody. Jo? Jakoby vlastně jako držíme vlastně ty v uvozovkách šuplíky, za co ty pokuty byly vybrány, tak ty se zase vrací do zlepšování v tom daném, v té dané části životního prostředí. Jestli se nikdo nepřihlásí o slovo, tak já později. Děkuju. Pane Hladíku, já bych se rád o něčem ujistil. Integrovaný povolení samotný je vlastně předpis, který upravuje provoz toho zařízení ve stávajících podmínkách a povolení. Ne, to jsou dvě možnosti. Ne, určitě je, protože vydává provozní řád a podobné věci. Pod ním je EIA nebo stanoviska orgánů životního prostředí k tomu, jak má být provedeno samotné provedení stavby. EIA je souhlas stavby s něčím. Ano, samozřejmě. A pod tím se nachází stavba, která má být předmětem toho zkoumání, a to je, prosím, věc územního rozhodnutí, kde má být umístěna, nebo územního plánu. Krajský úřad mi odpověděl, že územní plán samotný ho vůbec nezajímá a že měl být opraven na výšku jimi uvedenou. A to vám prostě chci říct, že tato připomínka moje s formulací a s důkazama byla předložena jako připomínka vašemu ministerstvu a nebyla absolutně brána v potaz. Čili si myslím, že řízení je zmatečné, nebo jste ho vydali na základě nepovolené stavby. Děkuji. Já se přiznám, že teď jsem vám úplně neporozuměl a za to se omlouvám, jo? Ale já se teď čistě vyjádřím k tomu rozšíření. Jo? EIA je posouzení vlivu na životní prostředí, majetky a zdraví. Popisuje rizika a dává nějaké podmínky. A můžeme se bavit, jestli ty rizika byla vyhodnocena. Všechny, jestli byla vyhodnocena správně. O tom jsme se bavili. Následuje několik dalších řízení, například řízení o integrovaném povolení, řízení, které se teďka jmenuje JES, je to společné řízení vlastně těch bývalých osmi razítek, to znamená voda, ZPF, chráněné druhy, ovzduší a další. A tohle všechno je podmínkou nutnou k územnímu nebo společnému územnímu a stavebnímu řízení. S tím, že při vydání je možné se odvolat vůči jakémukoliv podkladovému materiálu, který tady zmiňuji. Jak EIA,
tak k JESu, tak integrovanému povolení. A napadnout nejenom procesní, ale meritoriální prostě jakoby věc jako takovou. Jo, tak teď jako spíš jako vysvětluji ten proces. Jo. Samozřejmě změna integrovaného povolení nebo se může týkat již provozovaného. To je běžná věc, to znamená provozuji nějaký velký zdroj znečištění, nebo mám fabriku, nebo je ve vašem okolí fabrika, nebo ve vašem případě skládka, tak změna integrovaného povolení tak je i na stávající provozovanou. Ale tady je to vlastně jako dvakrát, buď to stávající provozovaná, nebo nově povolovaná. A tady se bavíme o té nově povolované. Děkuju, já jsem pochopil, co mi chcete říct, jak funguje tady. Jenom chci říct, že ani integrované povolení, ani EIA, ať je jakkoliv vydaná, není závazná pro stavění v území. Řeknu proč. Vstupem do toho stavebního řízení je třeba územní plán, řekněme, jo, do toho další kroku, co budou. Územní plán je veřejnoprávní úkon schvalovaný zastupitelstvem, musí. A teďka někdo přijde s nějakým povolením integrovaným a s nějakou EIA, kde napíše nějaký nesmysl, něco, co není pravda, číslo 300 metrů, argumentuje krajský úřad s těmi 300 metrů, že to povolili, to povolení. A veřejnoprávní úkon zastupitelstva toho města, normálně, jak se asi cítí zastupitelé v různých městech, pokud to takhle má být všude. To je prosím závažná věc. Děkuju. Ne, já vám rozumím a já jsem pochopil, kam míříte. Jestli existuje integrované povolení, které je v rozporu s územním plánem, no tak město už to dávno mělo napadat. Takové to integrované povolení mělo být dávno zrušeno. Jo, to jako nerozumím tomu, jak to... Jo, pokud územní plán stanovuje maximální výšku, tak tady prostě v rozporu nemůže být to integrované povolení. A pro mě to je nová informace, že je v rozporu s územním plánem. I ta EIA, tím pádem. Stejně ta EIA. Protože ta EIA se odkazuje na 300 metrů. Jo, rozumím tomu. Děkuju. Dobrý večer. Já bych se chtěl vrátit k tomu, jak jste tady říkal o těch pokutách. Mě to bylo takový dotaz, nebo spíš pohled do zákulisí. Jste říkal, že ty pokuty pro malého podnikatele můžou být likvidační, ale pro obrovské konglomeráty je to kapka v moři, že jste měli docela problémy navýšit u té vody na těch 50 milionů. Tak mě zajímalo, jestli tady nějaký pohled do zákulisí. Máme tady pár Třetínskýho, který mu patří AB, EPHčko, což vlastně de facto jeho biznis je hodně špinavý a to životní prostředí hodně jen tady, ale v Evropě, vlastně de facto jen v světě. Tak mě třeba zajímalo, jakou má pan Třetínský nebo firma okolo něho třeba lobbying, jak to vlastně, jestli do toho dokážete nějak vzít nebo říct něco k tomu, jakou má vlastně sílu, jestli dokáže vás, ministerstvo, poslance dostat pod nějaký tlak, zvítíte své velikosti. Myslím, že takový jde návrh do zákulisí. Mně určitě ne, já jsem docela odolný. Já už jsem toho zažil hodně, takže mě tak nic. Tak je logické, že ministerstvo životního prostředí je ministerstvem nejenom ochranářským, ale ministerstvem, který nastavuje ty limity, který vlastně jakoby vytváří ten přirozený jakoby protipol tomu průmyslu. Jo? A teď já se v tom jako snažím jako neustále vidět to dobré. A to, že samozřejmě je logické, že když prostě někdo něco provozuje, tak má na to opačný názor než to ministerstvo životního prostředí, který to má limitovat. Jo? To je vlastně jakoby neustálá i veřejná debata. Je to jako naše společenská otázka. Jo? Já se omlouvám, neutíkám z toho.
neustála společenská otázka, kdy já jako minister teď velmi často na debatách s lidmi slyším, furt něco regulujete a furt prostě jako by něco to, a já říkám, no tak dobře, a kdybychom jako neregulovali, tak vám do dneška kouří neodcířené prostě uhelné elektrárny, kdybychom neregulovali, tak do dneška máme znečištěné podzemní i povrchové vody, kdybychom neregulovali, a takhle můžeme jet jednotlivou složku životního prostředí jako za druhou, jo. Takže ano, a je to společenská politická otázka, do jaké míry regulovat. Já žádný tlak necítím na sebe nebo na nic takového, abych si ho ani nenechal připustit, ale určitě tady jako nemohu vám odpovědět na to prostě a nemohu vám jako odpovědět, jak se cítí 200 poslanců a 81 senátorů. Jako jo. Jednoho tady máte mezi sebou, tak se můžete jako zeptat. Jo? Ale pro mě tohle to není berná mince. Jo? Já vždycky budu prosazovat prostě to, co je nejlepší pro život lidí. Prostě, jo? A umím tyhle ty věci se nedívat nějakým svým objektivním způsobem. Tady byla zmíněna v té prezentaci jedna podstatná třeba věc, a ještě jsem se k ní nevyjádřil. Biologicky rozložené materiály. Nám vlastně jakoby to, co vyhodíme do černé popelnice, tak z nějakých 40-50% je dneska je biologicky rozložitelné. To znamená, jsou to zbytky z jídla, jsou to prostě slupky, jsou to, je to prostě třeba tráva nebo celá řada prostě jako biologicky rozložitelných materiálů. A tohle je problém ze dvou úhlů pohledu pro Českou republiku. První úhel pohledu je ten, že nesplňujeme vlastně ty, nedostaneme se, když nebudeme separovat biologicky rozložitelnou složku, tak se nikdy nedostaneme k těm cílům, a pro obce to sekundárně bude znamenat, že už velmi brzy v roce 2025-2026 vlastně nebudou plnit legislativu, zákon o odpadech. No, protože nedokáží vlastně tak moc jako vytřídit ty věci. Biologicky rozložitelná složka jako velmi důležitá komponenta. A druhý ten aspekt je, když to dáte na tu skládku, no tak ono nám to hnije. A jak to hnije, tak to vytváří metan. Občas si čtete v těch novinách, jak jako Myška radí, co bude, teď to parafrázu, omlouvám se, Myška radí, co budeme s klimatem, jak ten metan je pro nás škodlivý. Ono to je pravda. Jo? Metan je jeden z plynů, který má negativní, nebo má pozitivní vliv na oteplování planety, ale ten metan je vlastně ze dvou zdrojů. Jeden je ten přirozený, to znamená každý člověk a každý tvor, tak ho vydáváme přirozeně, přežvíkavci nejvíc. To tvoří v České republice zhruba 50%, a teď mě neberte za slovo, jo? Nemám tady jako podklady. A druhých 50% je v České republice vlastně ze skládek. To znamená, mě když se občas jako ptají, jak budeme plnit ty klimatické cíle snižování metanu a že budeme muset vybíjet ty krabičky, říkám ne. Nám stačí, když přestaneme skládkovat. Když přestaneme skládkovat, tak vyřešíme 50% prostě metanu. Jo, oni totiž ty cíle na snížení metanu nejsou tak drakonické. Oni vlastně ani nejsou těch 50%. Jo? Jo, a co zemní plyn, myslím vás, tam je taky jakoby ten metan obsažený. V těch jakoby 50% jakoby z těch prdů a krabiček, 50% z té svácky je ten metan z toho zemního plynu, prostě, který spalujeme kde? Já jsem měl na mysli metan, který se uvolňuje na území České republiky. Ale my máme plynové elektrárny. My máme plynové elektrárny, my jim topíme, ale my rozlišujeme metan a jeho původu vzniku. To znamená, tady u plynu je to samozřejmě u toho miningu, u toho těžení, jo, a ještě rozlišujeme vlastně, to, že jsme, omlouvám se, byli v detailnější klimatické politice a počítání emisí, jo, ale
Já mluvím o původci metanu na území České republiky a my tady fakticky až na relativně malé procento netěžíme zemní plyn, tak jsou to vlastně živí tvorové, především přežvíkavci a skládkování jako největší původce. Dobrý den, pane ministře. Já bych jenom možná navázal na to, co jste říkal, že bychom měli teda omezit to skládkování. Když jsme spolu před časem hovořili, tak jste se sám pozastavoval nad tím rozsahem toho rozšíření o 2,5 milionu kubíků na dvojnásobek. A teď jste říkal, měli bychom teda nějakým způsobem omezit to skládkování. A tak se chci jenom zeptat, jakým způsobem ministerstvo vůbec může hovořit do toho rozsahu, protože tady jsou podmínky, které tady já posuzuje z hlediska těch dopadů na životní prostředí, ale pokud vytvoříme takový velký prostor, kam se ty odpady mohou ukládat, tak to ty původce a nenutí myslet jinak. Recyklovat, využívat. Takže ten dotaz zní je teda, jestli má ministerstvo nějakým způsobem také možnost ovlivňovat rozsah rozšířených skládek, to je jedna věc. A druhá věc je, že vlastně to ministerstvo jako stát má samozřejmě vytvářet podmínky pro jiné využívání a recyklaci odpadů. To znamená, jestli je dostatečně dotačních prostředků na to, aby byly ty odpady nějak recyklovány. Mám teď na mysli třeba, vím, že se asi ve všem neshodnete, třeba s Ozáky v Ostravě nebo s Olmoučáky z hlediska právě, a teď nechci otvírat další téma, jako je zálohování lahví, ale vlastně oni tam vzhledem k tomu, že mají skvěle propracovaný ten systém svozu, třídění odpadu, využití, recyklace, byť třeba ne způsobem, s kterým vy úplně souhlasíte, ale pravda je, že na ty skládce toho skončí podstatně méně. Pokud teda tady vytvoříme obří skládku, obří prostor, kam se dá ukládat, tak si myslím, že to spoustu těch původců nenutí uvažovat jinak. Tak jestli ty dvě otázky. Dostáváme se do hlubší debaty a byli bychom tady déle, já zkusím odpovědět. Původcem odpadu v České republice je obec. Máme 6,5 tisíce obcí, to znamená, ti jsou odpovědné za to, jakým způsobem vlastně nakládají se svým odpadem, které vy nějakým způsobem odhodíte. Což je obrovská výhoda na straně, řekněme, snahy místních municipalit, jednotlivých zastupitelů si vlastně jako snažit se udělat ten systém co neefektivní. A na druhé straně je ta obrovská nevýhoda, protože prostě se to blbě řídí. A já se velmi trpělivě snažím vysvětlovat, zvlášť zastupitelům z malých obcí, že oni ten systém fakt mají špičkový, ale že 80% lidí žije v městech, a že prostě na těch sídlištích, jako door to door a další věci, fakt nejsme schopni dělat. Jo. A tohle je vlastně jeden jako z velkých problémů. Takže ministerstvo má ty nástroje především legislativní. Proto vlastně ta současná, ten zákon o odpadech, tak vlastně stanovuje recyklační cíle pro ty obce, pro ty původce. A oni budou nabíhat takovým způsobem, že v roce 2025-2026 už to pro ty obce bude velmi složité. A bez vlastně velmi přesné separace, tak nebudou schopni tohle splnit. Proto bude nutná ta biosložka, proto bude nutná celá řada dalších prvků. My aktuálně máme připravený plán odpadového hospodářství na roky 25 a následující. Vycházíme z toho, co máme napsáno v cirkulárním Česku a akčním plánu cirkulárního Česka, a tudíž ministerstvo životního prostředí tam má dva důležité vnosy. První vnos je otázka přenesené odpovědnosti výrobce,
To znamená to, co nám funguje dobře v černé, bílé elektronice nebo v pneumatikách. Vy, když si kupujete pneumatiky na vaše auto, tak to už platíte recyklační poplatek. A každý z vás zdarma může kdekoliv, buď to u svého automechanika nebo ve středisku sběrného odpadu, prostě tu pneumatiku dát. Stejně tak to funguje u černé bílé elektroniky. Naším jednotným cílem je zavést přenesenou odpovědnost výrobce víceméně do celého jakoby spotřebitelského řetězce. Takže to zálohování petek a petlahví jenom špičkou ledovce nastavit tady, aby tu odpovědnost měl ten, kdo uvádí ten materiál na trh, ze kterého se pak ten odpadek stane. Jo? My takovýmhle způsobem chceme dál pokračovat u baterií, oblečení, velkoobjemového nábytku, sportovních věcí a dalších věcí. Samozřejmě to všude nebude řešeno zálohováním. Jo? Může to být řešeno jiným způsobem, ale ten princip je přenesená odpovědnost výrobce. Ten cíl by měl být takový, že si dneska obce a města v České republice zaplatí, doplatí na odpadové hospodářství 6 miliard korun. Doplatí. Jo. To, kolik každý z vás platí za odpad, je čistým politickým rozhodnutím vašeho zastupitelstva. To vůbec nesouvisí s nákladovostí toho systému. Čistým politickým rozhodnutím. To znamená, že já nevím, kolik tady platíte v Čáslavi, ale kolik platíte v Čáslavi? 600. Kolik na to doplácí město? Hodně. No, neví paní město starostka, jo, ale určitě to budou miliony, možná desítky milionů, které, to znamená celé to odpadové hospodářství, není to, co zaplatíte vy. To je to, co zaplatíte vy, plus to, co zaplatí obec. Že většina obcí, nemyslí to zle, jedná trošku populisticky, protože kdyby Čáslav měla zvednout, teď to myslím dobrým, kdyby Čáslav měla zvednout ten poplatek za komunální odpad, aby se dostala na nákladovost, to znamená, město nedoplácelo, tak bude třeba dvojnásobný. Mí se dvanáctet je maximum v legislativě, jo, a byste se tam ani nedostali, jo, tak vidíte každý z vás, že já platím 670 v Brně a město na něj doplácí přes 100 milionů už. Ještě nad rámec vlastně toho, co vybere od občanů, jo. A to znamená, a to máme spalovnu. A takže to je, takže přenesená odpovědnost výrobce. Jo, tohle, to je další vnost. A třetí vnost je podpora výroby z recyklátu. Já jsem tam udělal dvě důležité věci. Já bojuju na evropské úrovni, abychom mohli dát nižší DPH na výrobky z recyklátu. Druhá věc, aby jsme podpořili výrobce, kteří si prostě jako postaví linky na cokoliv, když to zjednoduším od textilu až po automotiv, kde budou zpracovávat recyklát. Jo, to znamená, spustíme první kvartál výraznou podporu právě firmám, protože tady máme málo toho recyklačního biznesu. Jo, to znamená málo to. U té separace nám to docela jde, jo, to separovat. To znamená, vytřídím kovy, vytřídím dřevo, vytřídím stavební suť, jo, a všechny ty čísla. To docela funguje, jo, to musíme zase říct. Byť samozřejmě ty technologie mnohdy už jsou taky zastaralé, jsou třeba manuální dotřiďovací linky, už dneska máme automatizované dotřiďovací linky. Jenom ten cíl nemůže být jenom to spálit. Jo. Třeba to OZO Ostrava je hrozně fajn, nejmodernější linka spolu s Brnem. OZO to má, Ostrava to má na směsný komunál, ale jejich cílem je vyrábět takzvanou tapku, tuhý alternativní odpad. To je alternativní palivo, pardon. Což znamená zjednodušeně, že to prostě dovezou do teplárny. Jo. A nahradí tím vlastně uhlí. Jo. Což je fajn, ale zase ta evropská směrnice říká jenom 25% celkového odpadu. My jsme dneska na 12%, jo, takže furt tam máme docela velký fórum. Jo. Ale bohužel u nás vůči spalovnám nebo energetickému nakládání s odpadem byl dlouho velký odpor. A tedy u nás nenastalo to, co je třeba v Belgii,
kdy Belgie má zhruba stejný počet obyvatel jako Česko a tam je nějakých 70 spaloven. To znamená, za každým okresním městem, řekněme v Česku, tak stojí prostě energetické nakládání s odpadem, vozí to tam kukačkama, dotřídujou, něco, jo, vytřídujou a zároveň něco jakoby spalují a dávají to do centrálního zásobování teplem. To je z mého pohledu nějaký ideál, který v České republice už nenastane. Tam nikdy nebudeme, protože prostě už jsme jinde. Jo? Prostě u nás to je 4 zařízení, dalších 7 se postaví a ty budou mít víceméně kapacitu na to, aby pálili zhruba těch 2 miliony tun odpadu, což je zhruba těch 25%, protože my dneska pálíme nějakých 870 tisíc tun odpadu a potřebujeme kapacitu zhruba na 1,9 do 2 milionů i při nějakém nárůstu, i při nějakém jako pozvolném nárůstu množství odpadu, protože neustále nám jako per capita, to znamená na obyvatele, jako kilogramy hmotnosti odpadu prostě rostou, tak jak bohatneme, jak prostě jsme v tomto, řekněme, žijeme více konzumním způsobem. Což tedy je jeden z důvodů zohlednění právě u té přenesené odpovědnosti výrobce. Protože dneska vlastně v té vaší šestistovce a v tomto dopadající město, tak vlastně nikdo nedokáže zohlednit vaše spotřebitelské chování. Vlastně jako nikdo nedokáže zohlednit, kolik si toho kupujete a kolik toho vyhazujete. Kdežto vlastně pokud by jednou celý ten systém přešel na přenesenou odpovědnost výrobce, tak to vlastně zaplatíte nějakým desetníkem, tady korunou, prostě v něčem, co si koupíte a vlastně potom to zohledňuje vaše spotřebitelské chování. Tak to je složitější odpověď na jednoduchou otázku, ale omlouvám se, to neumím kratším způsobem. Děkuji a já bych asi dala prostor pro poslední dva dotazy, protože pan minister inzeroval, že v 8 hodin končíme. Takže mám 9 nějaké jednání v Praze. Prosím, dva krátké dotazy. Dobrý večer. Já bych teda svůj dotaz směřoval spíš na zástupce města. Jak je možné, že teda v podstatě, když se vypisují ty místní referenda, nebo se budou vypisovat referenda třeba na Ostravsku ohledně té nové uvažované gigafactory, která má ekonomický dopad, pozitivní ekonomický dopad pro region, proč se tohle neudělalo s Čáslavskou skládkou, respektive s tím jejím rozšířením? Protože vlastně jako já na tom nic pozitivního nevidím osobně. Já bych se nevyhýbala otázce, tak vám odpovím, nevidím, kde jste teďka jste. Referendum samozřejmě, ale je to legislativní proces, že jo? To může vypsat zastupitelstvo, nikoli vedení města starosta nebo místo starosta. Dobrý den. Já bych možná rád navázal na tu otázku. Já si vlastně připadám trošku jako Simpsonek. No, protože my jsme tady v situaci, kdy blízko města je skládka, která snižuje cenu nemovitostí, jako zhoršuje životní prostě prostor pro ty lidi, kteří okolo ní žijou nebo pracují. Jako je v rozporu s územním plánem. Je prostě jako vůbec nedá logiku, jako úplně základní logiku v roce 2024 něco tak uvažovat o něčem jako rozšíření. Dokonce v tom stanovisku, v té EE, je napsáno, že tam na tu skládku bude 2 miliony 200 tisíc kilo azbestu ročně. To je prostě úplně bizár. To je prostě 25% z toho je nebezpečný odpad. Jo. Obrovské množství zatížení dopravy, která bude vozit tyhle, ten obrovské množství toho, ty miliony kil prostě prašných po celém městě. A tady někdo úplně reálně prostě sedí a říká, že jsem přišel podívat na vás. My vás tady rádi vidíme, ale... Děkuji. Na to, aby ty lidi, kteří proti tomu jako neprotestují na úrovni politických zástupců, jako zvážili to, jestli vůbec v té pozici chtějí zůstat.
protože to je se opravdu naopakně. Dobrý večer, Tomáš Loředník. Říkáte, že to je otázka zastupitelů, tak paní místostarostka je zároveň zastupitel, takže takhle tímto žádám všechny zastupitele, jednotlivé zastupitele, ty, kteří mají většinu, i které jsou v opozici, aby tedy vyvolali referendum, aby občané tedy mohli nějakým způsobem se osobně vyjádřit k rozšíření skládky. A panu ministrovi bych poprosil, jakou možnost, co se týká Evropské unie, to znamená peněz Evropské unie, můžeme získat jako města nebo stát na nějakou lepší možnost třídění odpadu, předcházení tomu odpadu, protože to si myslím, že je nejzásadnější problém, to dotřidování těch černých popelnic, to si myslím, že je asi cesta, kudy bychom měli, tou cestou bychom měli všichni jít, předcházet tomu hromadění těch černých popelnic. Tam je jakoby celá řada věcí. Jo. Města vaší velikosti, já teď, a omlouvám se, nestudoval jsem si to, nevím, jestli třeba máte reuse centrum, nebo rešo prostě, nebo něco takového. Myslím si, že reuse centra jsou jako skvělou možností, jak věci nevyhazovat a dát tomu ještě druhý život. Jo. Obecně já jsem samozřejmě velkým zastáncem práva na opravu, respektive třeba prodloužení minimální doby životnosti. Ono to sebou nese negativa. Jo, pokud bychom zavedli a debatujeme na evropských úrovních, jestli prostě z těch 2 let neudělat 3, 4, 5, ono technicky je možné všechno. Ten výrobek bude dražší. To je potřeba si říct. Jo. Na druhou stranu, já vám položím otázku. Víte, kolik je průměrná doba v současné době nově nakoupeného nábytku, kdy skončí na skládce, nebo kdy skončí, dejme to, ve sběrném dvoru? 10 let. 8. 6. Mě to teda šokovalo. Tyhle data jsou přímo od výrobců nebo prodejců jako nábytku, jo? Což už dávno není prostě almara naší babičky. Jo? To jsem ani nepředpokládal, ale já jsem třeba můj osobní odhad byl 15, jo, tak jsem se teda hodně mýlil. Takže co se týká předcházení vzniku odpadu, určitě reuse centra, reshopy, dílny na opravy a tak dále. Určitě to je otázka potom maximální separace. Naznačil jsem tady biologicky rozložitelný odpad, nevím, jestli máte hnědý popelnice nebo nemáte hnědý popelnice. Jo, to si myslím, že je dobrá cesta, kompostárny a tak dále. Je to samozřejmě taky o nějakém vzdělávání nás samotných, protože město to nemá jednoduché s těma hnědýma popelnicema, protože tam končí kde co. To si taky řekněme, že prostě ty hnědý popelnice jsou dost složitý. No a potom je to otázka těch automatizovaných dotřiďovacích linek. Jo. My máme v Česku 2,5, protože v Praze jim to moc nefunguje, ta dotřiďovací linka, ale my máme celkem 140 dotřiďovacích linek, ale manuálních. Tam prostě, omlouvám se, stojí prostě 6 Ukrajinek, který to takhle jako z toho pásu jako vyberou. Jo. Je to hrozná blbárna. Je to hrozný. Jo. Takže cesta je, a ano, kdyby tady prostě třeba měla stát automatizovaná dotřiďovací linka, jak si myslím, že to je dobře. Jo, cesta jsou automatizované dotřiďovací linky, které dokáží prostě jakoby dotřídit jednotlivé typy kontejnerů, a máme viz Ostrava i tedy technologie na dotřiďování směsného komunálního odpadu. To znamená, do tohohle budeme muset ještě výrazně způsobem investovat a my ten finanční nástroj spouštíme znovu, protože zatím o to nebyl moc teda zájem. Musím říct, že vlastně jako investovalo do toho akorát Ostrava, Praha a Brno. Jo. Chystá se Olomouc, chystá se Zlín, chystají se další jakoby projekty, ale z těch, dejme tomu, 140 manuálních linek, tak jako je to otázka dvou, někde jedno je na kraj. Samozřejmě Středočeský kraj je velký, je to samozřejmě otázka, do které, teď to nemyslím zle, kraje vlastně nikdy nevstupovaly. Od doby založení krajů
ta kraje vlastně jako nikdy neměly odpovědnost za odpadové hospodářství. Jo? Jestli to je dobře nebo není dobře, nevím, nikdy je nechtěli. Jo? Proto mě teďka přijdou nejvtipnější připomínky krajů k zálohování, když já jim říkám, jako, kdy jediný vnos kraje je krajský plán odpadového hospodářství, a to ještě mě napsala Asociace krajů, že to chcou zrušit, ten dokument. Takže jakoby, tady jakoby nikdy ty kompetence krajů nebyly. Jo? Vždycky to byla otázka státu, legislativy a dotací a otázka měst a obcí jako původců. To znamená, tady vždycky byla tato hra. Děkuji za odpověď. Ještě doktorka Vojtěchová jako zástupce Močovic z druhé strany skládky. Tak ještě jednu věc. Dobrý večer, já se necítím jako zástupce Močovic, nevím ani jestli tady pan starosta nebo místo starosta, ale já jenom řeknu to, že jsem hrdá na ty Močovice, jsou 1 kilometr, Veronika to má 2 kilometry, my to máme 1 kilometr. My jsme ty připomínky podali, my jsme byli všichni ve shodě, všech 7 zastupitelů se pod to podepsalo. Jak to bude dál? Nikdo neví. Mě by spíš zajímala ta otázka, že když to tady teda poslouchám a všechny ty samosprávy a ty kraje budou dávat souhlasní stanoviska, tak jestli je vůbec možné to někde zastavit? Jestli vy to teda, pane ministře, zastavíte? Já bych chtěla slyšet, opravdu, že to jsem se tady ještě nedozvěděla. My můžeme dělat, co můžeme, ale víc už dělat nemůžeme. Děkujeme. Já to samozřejmě budu rozhodovat v nějaké fázi. Otázka, jestli v té době budu ministr, jo? Nemyslím to zle, ale ono to trvá. Já jsem svůj osobní názor k tomu prostě vyjádřil. Ten je prostě jakoby jasný. Jo? Myslím si, že teď ještě můžete využít, já jsem tady naznačil ještě další nástroje, kterými by jsme to mohli nějakým způsobem jakoby posunout i aktuálně, než až v těch odvolacích a dovolacích jakoby možnostech. Takže děkuji za odpověď, děkuji vám, dámy a pánové, že jste se zúčastnili v tak hojném počtu, děkuji i zástupcům města, i za odvahu, i za vlastně vůli přijít a poslechnout si tyhle ty věci a určitě i za to o nich uvažovat do budoucna. Děkuji velmi panu ministrovi, že za náma přijel, že měl tu vůli dobrou jako tyhle ty věci zdůvodnit, odpovědět na ty dotazy. A já musím vyslovit, vzhledem k tomu, že jsme KDU a že jsme křesťani, víru a naději, že se všechno v dobré obrátí. A děkuji za město Čáslav a divadlo za tyto prostory, kde jsme se sešli. Děkuji vám všem. A já vám chci na závěr moc poděkovat jednak za tu aktivitu, kterou děláte. Myslím si, že to je důležité i za tu formu, jakou jsme dneska tu diskuzi vedli, i za to, že tady byli zástupci města. Já si to taky velmi cením. Jo? Myslím si, že to je velmi důležité v demokratické společnosti vést tu diskuzi touto formou a je naprosto legitimní v demokratické společnosti protestovat nebo demonstrovat nebo psát petice. To je prostě legitimní nástroj prostě jako demokracie. Když to děláme slušně, když to děláme prostě s tím tak, jak to děláte vy, tak to bych chtěl velmi ocenit. Děkuju. Kdo to vyráběl? Nejsou to kaly. Doufám, že si pochutnáte. Nesmrdí to. Já moc krát děkuji, že jste dorazil. Super, že jste tam zasahala. Že takže to je národné, takže já se nevíte svobodní, tak odpaduje hodně, že vás nebudete přijetil, že...